slzy usluší. Uvěříš, že brzy zmizí zklamání, připít si pak půjdeme na další setkání. Snad nevěříš, co jiní o mě ti říkají, to mohou dělat druzí, co tebe neznají. Jak s rosou slzy zmizí, pak bude každý sám. Až uvidím tě jednou, tak snad ti zamávám. Neplač malá, neplač malá, to ti nesluší. Už zítřejší ráno ti slzy usluší. Uvěříš, že brzy zmizí zklamání, připít si pak půjde na další setkání. Jak ubíhala léta a probíhaly nesmírně složité testy, zjistilo se, že Koudelníkovo dítě je kluk. I pozvali k jeho lóži tři sudičky. Já tomu dítěti dávám, aby ze všech nebezpečenství v košíku odplulo. Paní kolegyně, tohle to už jste přeci dávala plaváčkovi. No a co? Aby se vám potom v té řece neposráželi. Nemluvte mi do souzení, babo! Nemluvte mi do souzení, babo! Komu říkáte babo? Ty babizna. Já se jim divím, Dufková, že se nechají tou babou temnou vančurou takhle vyprovokovat. Vědí přece, že už dávno přesluhuje. Teda já se nerada peru, ale čeho je moc, toho je moc. Uvem, uvem, cestu ti ukážu. Uvem, uvem, kosti ti zpřerážu. Uvem, uvem, jestli chceš to dolů, musíš si synečku dceru vzít. A malý Koudelník rostl a rostl. Pápal sunár, pápal mlíčko, pápal šunčičku, pápal gothaj, pápal uherák, pápal čabajku, pápal turistický, pápal imitaci, pápal kdejaký salám. Ale nejvíce ho potěšili Vysočino, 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 Vysočino. Proč vám to, pane, povídá, když vítr líp to řekne sám, co je za kolejí, která v trávě končí. Jen počkejte se mnou chvíli tu, na vítr braní přeletu, jak voní. Voní. Vysočino, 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 6:20, Vysočino, Vysočino, mojí. Vysočinou. A tak jednoho dne na radnici řekl mladý Koudelník své životní ano. A od té doby vycházel z domu co nejčastěji. Mimo členství v klubu přátel rohového stolu v místním hostinci, stal se i členem místního ochotnického kroužku, který nacvičoval zvoníka od Matky Boží. A to již 26 let, protože do té doby nemohl nalézt vhodného hlavního představitele. Jen pojďte, děvenko, zde budete v bezpečí. Ach, otče, tolik se bojím,
jsem vyděšená jako žabička. Pohleďte, otče, co je to? To je přeci náš Quasimodo. Sympatický chlapec. I když poněkud nezvyklém provedení. Chudá. Je, pojď. Já ji mám rád. Je jako žabička a ty já mám rád. Já mi dá vodu. Quasimodo, zvoníku, Dobak. Luďku. Doběhni mi pro vínko. Ne, mi to neznáš, já mám slabou vůli, já ho vypiju. Kde je chrlič vody? Tady. Je. Proč nejsem v kamene jako ty? Jak nejsem? Chceš být? Já bych tě zaklel. A radši ne. Mám radost, že jsem zůstal, jaký jsem. Tím, co na člověka čeká, vůbec nepočítaj školní osnovy. Kdy prosí se a smeká, kdy vystrčený lokty tátě zabolí. Objevit kytku v hlavu, prásknout sebou pod smrk na holou zem. Přemýšlet, jak z vás teď komu, prozradit, že díky tomu mám radost, že jsem zůstal, jaký jsem. Mám radost, že jsem zůstal, jaký jsem. A zde tedy naše výzkumy končí. Poslední zpráva o Koudelníkovu synu říká, že se věnoval hudbě, konkrétně jako dirigent. Zpočátku vystupoval jako oblíbený kapelník bez muziky, ale posléze si zařídil i malou dechovku o složení tuba, bozoun, trumpeta, klarinet, tuliduli, tuliduli, tuliduli. Čineli, dzin, dzin a bubínek. Ram ta ta tr, ram ta ta tr, ta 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 ta. Dzin, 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 dzin. Vážení přátelé, my děkujeme vám za pozvání na fakultu, vám za pozvání domů. A protože už je čas zavřít krám, tak tedy bude-li se vám ještě někdy chtít, tak nashledanou z Plavce.